Organizační tým z Rally Fans Kozojedy uspořádal už po třetí klubový závod nazvaný RZ Kozojedy, který se postaral o tečku za hobby rally sezónou jihozápadu Čech letošního roku. Letos jsme připravili posádkám trať o délce 12 km. Jednalo se o trať, která byla postavená mezi obcemi Kozojedy, Lednice, Bírov, Kopidla a zpět jsme se setkali v Lednici, kde byla přeskupení zpátky s přejezdem do depa. Díky tomu, že start i cíl RZ je v podstatě v jednom místě, jedná se o časově i finančně nenáročné závodění s minimem přejezdů. Ve startovní listině se včetně předjezdců objevilo více než 50 posádek. Prestižní číslo 1 si na své Porsche nalepil Filip Heber, kterému noty četla Ilona Burjánková. Posádka se s ex-neškodovým autem teprve učí. První ostrou jízdu jsme mohli vidět na 10. podbrdském setkání legend. No tak máme 50 km ostrých, tak ještě úplně nevíme, co to všechno potřebuje, ale jede se nás s tím dobře, teď uvidíme na mokru, jak se s tím pojede a budeme se snažit hlavně dojet, co? Filip Heber se s tím ale rozhodně nemaže a je radost jeho první jízdy s GTčkem sledovat. V budoucnu plánuje účast v Českomoravském poháru rally. Tak hlavně kvůli zážitku ze svezení a i kvůli divákům, když se si naučíme, tak doufám, že pak něco předvedeme. S číslem 2 odstartovala posádka Tomáš Kapoun a Martin Lácha. A to s touhle unikátní Fiestou Proto s motorem Subaru Impreza. Je to vlastně první Proto se Subaru motorem u nás. Bylo to stavěné u Kaldy a já jsem to vlastně dodělával a Véna Kopáček a tyhle kluci mi strašně pomohli s tím to dodělat to auto. A jsem rád vlastně, že se držím dál značky Subaru a jdu jinou cestou, než každý prostě volí tu cestu, že jde za myšákem, za tím, co funguje prostě a my jsme takový, že jdeme proti proudu a to Subaru je pro nás srdcovka. Auto je zatím ve stádiu vývoje a testování. V budoucnu by mělo jezdit třeba i v Českomoravském poháru. Testování a hlavně dojet po té nešťastné ráně na Podbrdské, kdy jsme z druhého místa vlastně trefili most, takže teďka je cíl dojet a vyzkoušet to tady na mokru na těch těžkých podmínkách, je to strašně oslizlý, je tu bordel, takže pro nás zase super další kilometry, co s tím můžeme najet. Náročnou sezónu mají za sebou Stanislav Bláha a Jakub Glogar. S Wartburgem, kterých už moc není, letos absolvovali 10 závodů. Hele, asi jsem všechny skoupil a když jsem to neskoupil já, tak vlastně i dnes koupil ještě Franta Mrázů, který má pokopáčkové auto. To abych předešel tím spekulacím, kdo má vencou kopáčku auto, jo, takže je u nás na Budějovicku. Hele, asi ví všichni, že jsem to zažil letos moc, tohle je 10. závod. Když to vemu, tak na začátku první závod hned jsme šli přes střechu, takže jsme si to užili až dost, teda ti řeknu. Jako tuhle sezonu jako považuji fakt za to asi nejvíc, co jsem mohl jet teda. Stanislav Bláha svého Wartburga ale do cíle nedovezl, tak toho poslal do potoka na poslední rychlostní zkoušce. Je tam! Pojďme už k výsledkům RZ Kozojedy. O první místo absolutního pořadí si to od samého začátku rozdávali Jirka Boček mladší, kterého naviguje jeho táta, a Filip Heber s Ilonou Burjánkovou. Své chtěli v absolutním pořadí říci i Kapoun s Láchou s Fiestou Proto a Stanislav Musil s Nikolou Hořejší, kteří závodili s Fabií R5. Musil ale nazbíral hodně penalizací za retardéry a skončil čtvrtý se ztrátou necelých 2 minut. Třetí místo patřilo Kapounovi se ztrátou necelé minuty. Až poslední RZ, na které zapršelo, rozhodla o tom, že s druhým místem se musel spokojit Heber na Porsche. Na vítěznou rodinnou posádku Bočkových ztratil 5 vteřin. Hele, asi nejvíce rozhodovalo na té trojce. My jsme tam dali retardér jeden, kde nám tam skočilo 15 a na poslední ale zase rozhodovalo, protože tam trošku zapršelo. Někde v půlce RZ tam bylo fakt hodně vody, což si myslím, že pro to Porsche bohužel bylo neúnosnější než pro nás. No. Pro Jirku Bočka to byla první zkušenost s vozem Rally 4, který se zapůjčil z Talaš Racing Klatovy. No, radost je to velká, jede se s tím nádherně, auto funguje jak má, brzdí to, zatáčí to, odjíždí to. Prostě klasický závodák, tak jak má být. Ale byl jsem jako překvapený, když jsme se s tím byli svíst poprvé na testu
tak jsem z toho byl zklamaný, že to nejede. Ale potom, když to štěká ve omezovači a je tam 176, tak už to máš, tak už to jede. A podívejme se i do jednotlivých tříd. Ve třídě N do 1400 byli nejrychlejší Jaroslav Kotas mladší s Veronikou Štěrbovou na Volkswagenu Polo. Bylo to náročný, ale bylo to super. Řidič výborný. Dobrá navigátorka, gumy skvělý, auto fungovalo, dobrý to bylo. Třídu N1600 vyhráli Jan Dlouhý a Tomáš Winter na Citroenu DS3 R1. Pohár za první místo ve třídě N nad 2000 si odvezla posádka Pavel Pavlovský a Petr Johan, kteří závodí s Alfou Romeo Mito. Ale tady je to vždycky výborný, jo. A trochu technika zlobila, počasí vyšlo, nebylo to úplně mokrý, vlastně to bylo hodně fajn. V Ačkových třídách se rozdali poháry za první místa takto. A do 1400 vyhráli Petr Chvojka a Milan Petříček s Felicí. Dneska to bylo dobrý, ráno to bylo náročný, klouzavý, ale všechno dobře dopadlo, naštěstí. Hej. Přežili jsme to, dojeli jsme, je to výborný. Ve třídě A1600 zvítězili Jan a Tereza Kalistovi s Volkswagenem Polo. Tak závody za nás výborný, pár krizovek tam bylo, občas trošku ztratě, ale jako jinak za nás paráda, jako pořadatelsky všechno zvládnutý, auto makalo, takže všechno super. Za mě taky úplně super, nám se tady líbí každý rok, už jsme to jeli po druhý a určitě, když se to bude pořádat příští rok, tak se moc těšíme a zase určitě přijedeme. Tomáš Němec a Eliška Šalounová vyhráli se svým BMW třídu A2000. Počkovi pak zvítězili ve třídě A nad 2000. Vyhlášena byla třída i 4x4 a tu vyhráli Tomáš Kapoun a Martin Lácha s Fordem Proto. Pro historické vozy byly vypsané celkem 3 třídy. V háčkách do 1400 byli nejrychlejší Lukáš Mazanec a Václav Sekyra se Škodovkou. Ve třídě H1600 startoval jen jeden vůz, tento Renault 5 Maxi. Úspěšně ho do cíle dovezla posádka Roman Pašek a Jan Fencl. Nejsilnější historickou třídu H nad 1600 ovládla posádka Jiří Vávrovec mladší a Martin Čítek. Do Kozojet přivezli parádní Ford Escort MK2. 2litrový motor, starý motor Pinto, nevím, okolo 150 koní, rok výroby 75. Červeného Escorta jsme měli možnost vidět už na podbrdském setkání legend. No, tam jsme měli technické problémy, ale jinak v celku dobrý, no, nějaký detaily na podvozku musíme doladit, ale zatím jsme to nechali a testujeme. Kozojecká rally se obešla bez většího karambolu, odjeli se celkem 4 z původních 5 plánovaných průjezdů. Jak zde bývá tradicí, trochu si z posádky, pořadateli i diváky pohrálo počasí. Soutěž ale hodnotíme na výbornou. Celý závod si myslím, že proběhl velice dobře, s tím, že jsme počítali, že díky tady tomu počasí, který na podzim je, tady u té Berounky, co tady máme, tak je vždycky osliznuto, nebo prostě máme prostě ty rána takové klouzavější tady. A z ponaučení z minulého roku vlastně, tak jsme se snažili tu první rezetu natáhnout i těma časama těch startů z toho důvodu, aby jsme prostě se dostali s tou druhou časovkou, více přiblížili tomu poledni, až to voskne. No. A na závěr reportáže ještě nenucený rozhovor posádky vozu Škoda 130 RS z týmu Rally Fans Katovice. Byly to pěkný závody, najeli jsme pár zase dalších kilometrů, který potřebujeme a o tom to pro mě je hlavně, protože se s tím autem musím učit. Jarda má zážitek, předpokládám. Tak já určitě mám velký zážitek, protože jsem se svez po x letech a snad byl se mnou spokojený a neudělal jsem moc chyb. Vím vědomě o jedný, kterou jsem se ztratil v rozpise, ale jinak doufám, že jsem to čet správně. Jo, čet to dobře, kdybych nedělal chyby a nerozrážel retardéry, tak by to bylo ještě trošku lepší. A zrychlíte na příští závod? No pokusím se, nevím, jestli na to máme věk a odvahu, ale uvidíme.